Jdeš, dělej. Hej, ty tam, pojď sem. Oba dva, koukejte na mě. Na kolena, kleknout. A co s váma? Co ty, máš u sebe nějakou zbraň? Už vím. Zahrajte si. Je tam jeden náboj. Pravidla znáte. Tu helmu si sundej. Byla by škoda. Tak začni. Tak pokračuj. Tak mu to předej. Jedem další kolo. Tohle si nech. Nemáš v tom náboje. Teď máš 10. Čeho? 10. 9.